Prozkoumání života Johna Fitzgeralda Kennedyho, 35. prezidenta Spojených států, je naším hlavním tématem na dnešní večer. Narodil se do bohaté rodiny a jeho cesta byla poznamenána překonáváním výzev od nemocného dětství až po odhodlané čelení hrozby jaderné války s odvahou a šarmem. Jeho příběh přesahuje běžnou prezidentskou biografii a nabízí pohled na jeden z nejikoničtějších životů 20. století. Předtím, než začneme, prosíme vás, abyste podpořili náš kanál tím, že se vám bude líbit toto video a že se přihlásíte k odběru, pokud oceňujete náš obsah. Sdílejte, odkud sledujete a jaký je váš místní čas. Usilujeme o to, abychom vám přinášeli poutavé příběhy a uvítáme vaši zpětnou vazbu na náš obsah. Nyní je čas nastavit atmosféru, stlumit světla a pustit ventilátor pro pozadí, zatímco se ponoříme do témat, která jsme pro vás připravili na dnešní večer. John Fitzgerald Kennedy se narodil 29. května 1917 v bohaté předměstské čtvrti Bostonu, Brooklyn, v Massachusetts, do rodiny s výraznými irsko-americkými kořeny. Přes své slibné začátky čelil Jack řadě obtíží, včetně zdravotních problémů a společenských tlaků, které formovaly jeho charakter. Od útlého věku bojoval s různými nemocemi, například s šarlatánem ve věku 3 let, a přestože trpěl chronickými zdravotními potížemi, dokázal si udržet zdání síly a charizmatu. Jeho odolnost byla patrná, když využíval svá období zotavení k ponoření se do literatury, zvláště přitahovaly jeho příběhy o hrdinství, dobrodružství a starověkých legendách. V historii ho zaujaly příběhy, které ho odnášely od omezení nemocničních lůžek a sterilních pokojů. Rodina Kennedyových vyzařovala intenzitu s patriarchou Joem Kennedyem, starším, impozantní a ambiciózní postavou, která usilovala, aby její členové dosáhli nejvyšších pater americké moci prostřednictvím úspěchu ve financích a filmu. Během svého působení v Londýně jako diplomata bylo zřejmé, že Joeho nejvyšší starostí není jeho vlastní odkaz, ale odkaz jeho dětí, zejména synů. Joe Jr., starší bratr Jacka, byl vnímán jako zářící hvězda, sportovec, pohledný a sebevědomý, mnohými předpovídán jako budoucí prezident. Naopak Jack byl fyzicky slabší, ale měl okouzlující směs vtipu, zvědavosti a tiché síly, kterou vypěstoval díky četným pobytům v nemocnicích a neúspěchům. Přestože čelil zdravotním problémům, které často narušovaly jeho vzdělávání, podařilo se mu dostat na chod prestižní přípravnou školu, kde se začal odlišovat od svého bratra. Učitelé rozpoznali jeho intelekt, zatímco spolužáci s obdivem vzpomínali na jeho jemný humor a bystré pozorovací schopnosti. V té době bylo nemyslitelné, že tento zdánlivě křehký druhý syn nakonec bude mít velkou moc a okouzlí svět úsměvem, který skrývá roky utrpení. Skrze své zkušenosti se Jack Kennedy nejen učil o politice a akademickém světě, ale také o trvalé síle, kterou je třeba čelit životním výzvám. Jak se bouřlivé 1930. léta přeměnila v chaos globálního konfliktu, ocitl se John F. Kennedy na klíčovém rozcestí. Nedávno absolvoval Harvard v roce 1940 a napsal bestsellerovou diplomovou práci s názvem Proč spala Anglie, nebo jácnou kritiku britského appeasementu před druhou světovou válkou. Na rozdíl od mnoha privilegovaných jedinců, kteří by mohli tento úspěch využít k vlastnímu postupu, si Jack vybral jinou cestu než akademii nebo diplomacii, službu. Přestože trpěl chronickými problémy s zády, byl Kennedy odhodlaný ve svém rozhodnutí sloužit. Využil vlivu své rodiny a zajistil si povolení v americkém námořnictvu, což vzbudilo pochybnosti kvůli jeho zdravotnímu stavu. Sledovat, jak se historie odvíjí, mu nestačilo. Chtěl ji utvářet. V roce 1943 byl poručík Kennedy nasazen do jižního Tichomoří, kde jeho tichá statečnost měla vyniknout. Při velení hlídkové torpédové lodi PT-109 čelil děsivému zážitku. Během noční srážky s japonským torpédovým křižníkem byla jejich loď rozdělena na 2 části, čímž posádku vrhla do vod plných žraloků.
2 členové okamžitě zahynuli, zbytek se držel zbytků trosek. Tím odstartovala legenda JFK nikoli prostřednictvím řečí, ale díky vytrvalosti a odhodlání. Navzdory nesnesitelným bolestem zad Kennedy plaval přes 3 míle, přitom tahal zraněného námořníka pomocí pásu záchranné vesty, který držel v zubech. Během následujících 6 dní vedl svou posádku džunglí, spoléhal na kokosy a naději, až je nakonec zachránili. Za své vedení byl oceněn medailí námořnictva a námořního sboru, ale skutečný triumf přišel uvnitř. Čelit smrti a vyjít z toho vítězně dokázal sám sobě, že je víc než jen synem nebo národem. Byl to jeho vnitřní boj a vítězství. Zranitelný chlapec už nebyl, byl nahrazen mužem, který pochopil povinnost, oběť a odpovědnosti vůči vedení. Jako válečný hrdina, který se vrací domů, se Kennedyho příběh rychle proměnil v legendu. Novináři chválili jeho odvahu, veřejnost obdivovala jeho pokoru a šarm. Jeho otec Joe senior nestrácel čas a využil příležitosti spolu s Joem junior. Jako okno do politické budoucnosti. Jack se stal středem plánu, protože politický mechanismus se chystal být uveden do chodu s ním jako jeho hlavní postavou. Po návratu z války John F. Kennedy nejenže přinesl medaile, ale také pocit moudrosti získané konfrontací se smrtí. Přestože byl stále fyzicky slabý, Jack si osvojil autoritativní přítomnost, která byla okamžitě patrná ostatním. Uvědomив si vhodný okamžik, jeho otec, strategický myslitel, zahájil další fázi. V zemi uprostřed rekonstrukce toužili voliči po nových vůdcích, čerstvých perspektivách a vojenských hrdinech, jimž by mohli důvěřovat. V roce 1946, pouhý rok po skončení války, se Jack vydal na svou politickou cestu tím, že kandidoval na křeslo v kongresu v 11. okrsku Massachusetts ve věku pouhých 29 let. Zatímco mnozí předpokládali, že bude silně spoléhat na své rodinné jméno a bohatství, Jack je příjemně překvapil tím, že aktivně kampanířil. Prostřednictvím intimních setkání s dělníky v továrnách a obyčejnými občany ukázal autentičnost a odhodlání. Ačkoliv jeho válečné úspěchy získaly respekt, bylo jeho charisma a bystrý intelekt, které si získali veřejnost. Do funkce byl snadno zvolen a Jack vstoupil do sněmovny reprezentantů v době, kdy se v Americe přetvářela identita po válce. Nicméně nebyl spokojen s menší rolí v politice. Svými projevy, které zpochybňovaly konvence a stranické doktríny, se postavil jako introspektivní a výrazný demokratický člen. Během svého 6letého působení v sněmovně zdokonalil svůj politický instinkt. Naučil se naslouchat, načasovat svá slova a vyhýbat se nástrahám. K roku 1952 si stanovil vyšší cíle a vyzval republikánského současného senátora Henryho C. Lodge Jr. na křeslo v Senátu Spojených států. Jeho tvrdě bojovaná a pečlivě sledovaná kampaň viděla, jak jeho sestry a matka horlivě kampaní, zatímco jeho otec financoval dosud nejrozsáhlejší mediální kampaň v Massachusetts. Strategické úsilí se vyplatilo, když Kennedy zvítězil nad Lodgem v pozoruhodném vítězství. Jack, senátor, čelil náročným zdravotním problémům, jako je Addisonova choroba a silná bolest zad, zatímco si budoval politickou popularitu. Přestože podstoupil nebezpečné operace v soukromí, jeho veřejná osobnost nadále zářila, když usiloval o prezidentský úřad. Jeho poutavé projevy a mladistvý vzhled upoutali národní pozornost, což vedlo k úspěšnému smluvnímu dohodě na knize a nakonec i kandidatuře na demokratickou nominaci v pozdních 50. letech. Navzdory pochybnostem kvůli jeho věku, zkušenostem a náboženství se jeho kampaň obratně vypořádala s kritikou a využila ji jako výhodu. S moderním a televizně přátelským přístupem jeho tým vynikal v optice a komunikaci, čímž se odlišil od svého soupeře, viceprezidenta Richarda Nixona. Přestože měl politickou bystrost, Nixon postrádal Kennedyho klidnou charizmu. Rozhodující okamžik přišel během inaugurálního televizního prezidentského debaty. Nixon vypadal bledě a byl viditelně nervózní, zatímco Kennedy projevil sebedůvěru, šarm a klid. To byla první situace,
kdy američtí voliči nejen poslouchali, ale také pozorovali a byli tím ohromeni. Volby patřily mezi nejnapínavější v historii USA. Nicméně 8. listopadu 1960 se Kennedyovi podařilo zvítězit. Ve věku 43 let se stal nejmladším zvoleným prezidentem v historii a prvním katolíkem, který tuto funkci zastával. Jeho inaugurace v lednu 1961 přilákala obrovské davy. Jeho projev se okamžitě stal ikonickým. Neptej se, co může tvá země udělat za tebe. Ptej se, co můžeš udělat ty za svou zemi. Mnozí cítili, že nastala nová éra, plná energie, vize a optimismu. Bílý dům Kennedyho brzy začali nazývat Camelot, což odkazovalo na artušovskou legendu a vyjadřovalo pocit elegance, šarmu a téměř mýtického slibu. Za tím okázalým fasádou však číhaly podstatné výzvy, jak domácí, tak zahraniční, které vážně prověří Jackovu schopnost vést, a to vše pod bedlivým dohledem světa. John F. Kennedy nastoupil do úřadu s velkými nadějemi. Brzy si však uvědomil, že prezidentská funkce je náročnější než volební kampaň. Pouhé 3 měsíce po nástupu do úřadu zažil významnou zkoušku, která by vedla k jednomu z nejponižujících selhání v zahraniční politice USA v historii. Operace, kterou schválila administrativa Eisenhowera, zahrnovala invazi na Kubu s podporou CIA. Cílem bylo svrhnout Fidela Castra, nově ustanoveného komunistického vůdce, jen 90 mil od amerických břehů. Plán spočíval v tom, že vyškolí skupinu kubánských exilů, vysadí je diskrétně u zátoky Sviní, podnítí povstání a svrhnou režim. Ačkoliv byl plán v teorii jednoduchý, realizace se ukázala jako katastrofa. Dne 17. dubna 1961 se invaze rychle rozpadla, když dobře připravené Castrovy síly zmařily pokus exilů. Navzdory absenci podpory kubánského obyvatelstva a zadržení americké letecké pomoci z důvodu denacibility operace selhala během několika dní, což vedlo k ostré kritice a posměchu. Byl to okamžik, kdy Amerika působila nešikovně a Kennedy se jevil jako naivní, což vzbuzovalo pochybnosti u spojenců a radost u nepřátel. Soukromně se Kennedyho klidná fasáda začala lámati, když vyjádřil vztek vůči CIA, svým poradcům a sobě samému za selhání schváleného plánu. Přesto JFK předvedl odlišný styl vedení tím, že veřejně přijal odpovědnost za porážku, což mu zvýšilo popularitu díky jeho upřímnosti a odpovědnosti. Nicméně katastrofa u zátoky Sviní zanechala na Kennedyho trvalý dopad. Podkopala jeho důvěru v vojenské rady a zpravodajské zprávy a zároveň vnesla opatrnost vůči unáhleným řešením a příliš sebevědomým plánovačům. Tato zkušenost formovala jeho přístup v následujících napjatých měsících, aby se vyhnul slepé vedoucí roli a zabránil chybám s potenciálně katastrofickými důsledky. Hořká lekce u zátoky Sviní zdůraznila význam rozhodnutí učiněných v tajnosti v jaderném věku a připravila Kennedyho na zvýšená rizika, která ho čekala. Sovětský svaz umístil jaderné raketové základny pouhých 90 mil od pobřeží Floridy s raketami schopnými rychle zasáhnout hlavní americká města. Prezident Kennedy a jeho poradci, známí jako XCOM, se tajně setkali, aby prodiskutovali své možnosti reakce. Vojenské složky preferovaly okamžité letecké útoky a invazi, zatímco jiní zastávali diplomacii. Přemýšleje o incidentu u zátoky Sviní, Kennedy zvolil námořní karanténu, aby zabránil dalšímu přísunu sovětských zbraní na Kubu. Tento krok, i když nebyl označen jako blokáda, aby se předešlo válečným implikacím, jasně naznačil, že jakékoliv další zásilky raket nebudou tolerovány. Napjatá situace trvala 13 dní, během nichž se sovětské lodě přibližovaly k blokádě a USA byly ve stavu DEFCON 2, tedy o 1 stupeň pod úplnou válečnou pohotovostí. Po celém světě se lidé připravovali na úkryty před bombami, napjatě čekajíce. Kennedy si udržoval klidný veřejný postoj, zatímco soukromně zápasil s obrovskou odpovědností za svá rozhodnutí. Prostřednictvím tajných jednání sovětský vůdce Nikita Chruščov navrhl dohodu,
podle níž by byly rakety odstraněny z Kuby výměnou za veřejné americké přísahy, že nebudou invadovat Kubu, a za soukromou dohodu o stažení amerických raket z Turecka. Kennedy souhlasil s podmínkami, čímž vyřešil krizi, stáhl rakety a vyhnul se válce. Krize na Kubě označila Kennedyho vedení nejen za odvážné činy, ale především za rozumné zadržení. Tím, že zůstal pevný, ale zároveň poskytl svému protivníkovi tvářitelné východisko, Kennedy předvedl vedení založené na moudrosti spíše než na síle. Po krizi byly mezi supervelmocemi zřízeny komunikační linky, aby se předešlo budoucím nedorozuměním a krizím. V té době byla zřízena přímá komunikační linka mezi Washingtonem a Moskvou. Prezident Kennedy se stal výrazným zastáncem míru, přestože si byl vědom vážné hrozby jaderné zkázy, které svět čelil během krize na Kubě. Uvědomil si, že svět stál na pokraji katastrofy, o čemž mnozí nevěděli. Po krizi Kennedy nejenže předvedl svou strategickou zdatnost, ale také posílil svůj morální kompas jako vůdce. Navigoval obezřetně bezpečnostní otázky národa, ale uznával, že skutečné vedení přesahuje vnější hrozby a spočívá v utváření lepší budoucnosti doma. V posledním roce svého prezidentství se jeho pozornost obrátila k podpoře spravedlnosti, rovnosti a tomu, co nazýval novým pohořím. Středem této vize byl hnutí za občanská práva, jež získalo na síle a naléhavosti v roce 1963. Přetrvávající problém rasové nerovnosti, zvláště patrný v zakořeněném segregování na jihu, dosáhl bodu varu. Násilná represí pokojné protestující vyvolala u Kennedyho potřebu jednat i přes jeho dřívější váhání, aby zachoval politické aliance. Klíčové události, jako snahy o desegregaci na jihovýchodních univerzitách a atentát na aktivistu za občanská práva Medgar Eversa, podnítili Kennedyho k tomu, aby zaujal stanovisko. Dne 11. června 1963 pronesl průlomový televizní projev směrem k národu, v němž zdůraznil morální imperativ, který stojí za občanskými právy. Jeho historická slova zarezonovala u americké veřejnosti a znamenala první případ, kdy současný prezident plně přijal etický argument za občanská práva. Současně byly oči světa upřeny na marč na Washington, kde se shromáždilo 250 000 lidí u Lincolnova památníku. Během této monumentální události předal svůj ikonický projev Mám sen. Po Kennedyho inspirativním projevu se soukromně setkal s Kingem, vyjadřujíc svou podporu pochodu navzdory možným politickým rizikům. Současně se JFKova vize rozšířila o vesmírný průzkum, proslulým slibem, že přistane člověk na Měsíci ještě před koncem desetiletí. Tato snaha nebyla jen o vědecký pokrok nebo soutěž v době studené války. Měla za cíl posunout hranice lidského úspěchu a ukázat schopnosti svobodné společnosti poháněné odvážnými sny. Nicméně uprostřed jeho odvážných projevů a televizního optimismu Kennedy trpěl tiše kvůli neustálé bolesti způsobené zhoršujícím se zdravotním stavem. Přesto pokračoval se svým charizmatem, vytrvalou nadějí a ostrým uvědoměním si konečné povahy času pro každého. Jeho snaha o novou hranici byla v počáteční fázi, ale osud měl jiné plány. V slunečné páteční ráno v Dallasu v Texasu dorazil prezident John F. Kennedy na rutinní politickou návštěvu, aby získal podporu pro nadcházející volby v roce 1964. Den měl být věnován obvyklým aktivitám, jako jsou průvody, podání rukou a projevy. Jakmile Kennedy a jeho manželka Jacqueline pozdravovali nadšené davy z otevřeného limuzíny plné očekávání a radosti, atmosféra se rychle změnila na hrůzu. Náhle v 12:30 odpoledne poblíž Texas School Book Depository pronikly do vzduchu výstřely, které scénu vnesly do chaosu. Jacqueline Kennedy, zmatená, se obrátila na svého manžela. Její tvář odrážela čistý strach. Kennedy byl zasažen, nejprve do horní části zad a poté smrtelně do hlavy. Sklonil se do Jacquelinina klína, zatímco limuzína spěchala do nemocnice Parkland Memorial. Navzdory snahám lékařů ho zachránit, rány se ukázaly být nezvládnutelné.
V jeden ranní odpoledne byl John F. Kennedy prohlášen za mrtvého ve věku 46 let. Ve Washingtonu padlo nad zemí těžké ticho. Slzy se volně valily po ulicích, školy byly zavřené a podniky zastavily činnost. Mnoha lidem se zdálo, jako by byla samotná podstata Ameriky krutě roztrhána na kusy. Charismatický a nadějný vůdce, který hájil sny o lepší budoucnosti, průzkumu vesmíru a občanských právech, byl náhle odstraněn. Vize prezidenta Lyndona B. Johnsona, který krátce poté složil prezidentskou přísahu na palubě Air Force One, byla doplněna tím, že Jacqueline Kennedy, stále v šoku a oděná v manželovu krev, stála po jeho boku, neochotná změnit svůj oděv a trvala na tom, že chci, aby viděli, co udělali Jackovi. Podezřelý útočník Lee Harvey Oswald byl rychle zadržen, ale brzy na to mu byl osudným výstřelem v přímém přenosu zastřelen majitelem nočního klubu Jackem Ribou, což vyvolalo vlnu konspiračních teorií, jež zahrnovaly Sověty, CIA a mafiánské skupiny. Pravda o událostech zůstává i po desetiletích předmětem intenzivní debaty. Co je však nespochybnitelné, je hluboký dopad této tragédie. Celý národ smutnil během pohřbu Johna F. Kennedyho, když se k němu připojili i zahraniční představitelé v smutečním průvodu, přičemž před čelem průvodu šlo koně bez jezdce. Na Arlingtonském národním hřbitově zachytili kamery dojemný okamžik, kdy mladý John salutoval rakvi svého otce, čímž se tento gest navždy zapsal do kolektivní paměti Ameriky. Éra Camelotu skončila, svět zastavil v Dallasu. Odkaz Johna F. Kennedyho se po jeho předčasné smrti proměnil z politické osobnosti ve věčný mýtus. Mladý nadějný prezident, jehož funkční období bylo tragicky krátké, trvající jen něco málo přes 1000 dní, zanechal trvalou stopu, která nadále ovlivňuje americkou identitu i globální záležitosti. Jeho slova, vznešená a zapamatovatelná, se stala více než pouhými citáty, představovala hluboký výzvu k akci. Neptej se, co může tvá země udělat pro tebe. Jeho projevy inspirovaly generaci tím, že zobrazovali občanskou povinnost jako ušlechtilou, umožňující obyčejným lidem cítit se součástí něčeho většího a historického. Úspěšně působil jako sjednotitel a jeho diplomatické úsilí během kubánské raketové krize nebylo vítězstvím, ale spíše aktem zdrženlivosti, který mohl zachránit svět. Díky diplomatickému přístupu založenému na realismu, ale usilujícímu o mír, vytvořil podmínky pro budoucí dohody o kontrole zbraní, krátce zmírnil napětí studené války. Ačkoliv jeho úplný program pro občanská práva byl schválen až posmrtně Lyndonem B. Johnsonem, Kennedyho vedení posunulo morální tón prezidentského úřadu, podnítilo důležité diskuze a prosazovalo rovnost tam, kde to bylo nejvíce potřeba. Navzdory jeho politickému a vládnímu dopadu spočívá Kennedyho skutečné dědictví v jeho ikonickém obrazu jako nadějného mladého prezidenta, oddaného otce a odolného vůdce, který čelil bolesti s úsměvem a zanechal tak trvalou otázku, co kdyby. Zatímco jeho jméno nyní zdobí různé pocty, jeho trvalým pomníkem zůstává víra, že vedení může být zároveň inteligentní a inspirující a nabízí naději na jasnější budoucnost i v bouřlivých časech. Před rozšířením espresso přístrojů a kaváren na každém rohu začala cesta kávy na místě, které si málo kdo dokázal představit. Ve starověkých vysokohorských oblastech Etiopie objevil pastýř koz jménem Kaldy fascinující objev. Pozorováním energického chování svých koz po pojídání červených bobulí z divokého keře se rozhodl vyzkoušet bobule sám. Legenda říká, že zažil zvýšenou bdělost a jasnost. Tento událost vedla k tomu, že mniši v nedalekém klášteře začali bobule vařit do hořkého nápoje, který jim pomáhal zůstat vzhůru během dlouhých večerních modliteb. Historici věří, že původ kávy lze vysledovat do Etiopie, kde je původní rostlina Coffea arabica a existuje již po staletí. Místní pravděpodobně konzumovali zrna v různých formách pro energii, ještě předtím, než byl zaveden koncept vaření kávy. Nakonec se káva rozšířila z Etiopie na arabský poloostrov,
zejména do Jemenu, kde se stala oblíbeným nápojem známým jako kahva. Sufíští mystikové v Jemenu používali kávu, aby jim pomohla zůstat bdělí během svých duchovních rituálů, vnímali ji jako vážný a nezbytný nápoj. Káva se vyvinula z pouhého stimulantu na pražený a uvařený nápoj, který se dnes více podobá tomu, co si užíváme. Nebyla to jenom nápoj, ale nedílná součást zážitku, rituálu, který spojoval obyčejné s výjimečným. Proměna kávy znamenala začátek její pozoruhodné kulturní cesty. Původně jako divoký keř v Etiopii a poté přesunuta do Jemenu, káva přesáhla hranice pouhého nápoje. Vyvinula se v mocnou sílu, která inspirovala mysl, podněcovala kreativitu a nakonec ovlivnila celý svět. Do 15. století si káva pevně vydobila své místo v islámském světě, když ji do Jemenu přivedli sufíští mystikové, kteří ji přijali nejen jako nápoj, ale i jako duchovní pomůcku. V temně osvětlených místnostech byl zvuk modliteb často doprovázen vůní čerstvě uvařené kahvy, což posilovalo duševní bdělost a prohlubovalo duchovní soustředění. V tomto kontextu byla káva vnímána jako božský zdroj energie. Z Jemenu se káva rozšířila na sever do Meky, Mediny a Káhiry, významných islámských kulturních center, a dala vzniknout ikonickým kavárnám, jako je Cave Cane. Tato místa byla víc než jenom místem na vychutnání si šálku kávy. Byla to centra živých diskuzí, hudby, poezie a debat o náboženství, politice, filozofii a literatuře. Káva se stala synonymem intelektuálních aktivit, spojencem k zamyšlení. Istanbul, rušné centrum Osmanské říše, se v 16. století stal živým centrem kavárenské kultury. Kavárny zdobené bohatým dekorem nabízely prostory pro šachové partie, představení stínových loutek a intenzivní filozofické diskuze. Osmané zdokonalili techniky pražení a přípravy, čímž z kávového umění učinili skutečnou vášeň. Kávovar, známý jako cezve, se stal běžným domácím předmětem. Navzdory rostoucí popularitě byla káva některými skepticky přijímána, neboť měla schopnost stimulovat myšlení a podporovat komunitu, což vyvolávalo kritiku ze strany určitých náboženských učenců. Kavárny, které byly podle islámského práva zakázány kvůli spojení s opojením, byly někdy zakazovány i kvůli podněcování vzpoury a politického napětí, neboť úřady se obávaly, že skupiny bdělých lidí na jednom místě mohou spiknout proti nim. Přes tyto restrikce však popularita kávy nadále rostla. Lidé se uchylovali k pašování zrn a tajnému vaření kávy, dokud nebyly zákazy, jež často trvaly jen krátkou dobu, nakonec zrušeny. I samotní osmanští sultáni se stali nadšenými pijáky kávy a nabízení kávy hostům se stalo symbolem pohostinnosti a hrdosti. Za méně než 100 let se káva proměnila z nápoje, který konzumovali mniši v noci, na základní součást islamské kultury. Vyvolala kontroverze, zaujala lidi a co je nejdůležitější, spojila komunity dohromady. Tento impuls byl jen začátkem. Po staletí arabský svět držel nad kávou pevnou ruku a zacházel s ní jako s utajeným tajemstvím. Jemenský obchodníci pečlivě exportovali pražená nebo vařená zrna, aby zajistili, že žádná životaschopná semena nevyklíčí jinde. Uvědomovali si hodnotu kávy nejen jako rostliny, ale jako nesmírně cenného kulturního bohatství a významného ekonomického monopolu. Nicméně v 17. století začala tato exkluzivita slábnout. První narušení tohoto tajemství nastalo odvážným aktem botanického pašování. Legenda praví, že indický sufí jménem Baba Budan navštívil Meku během pouti, kde si zamiloval kávu. Na zpáteční cestě si pod pláštěm schoval 7 syrových kávových semen a pašoval je zpět do kopců jižní Indie, nevědomky tím zahájil globální revoluci. Ty počáteční rostliny se nakonec staly základem rozsáhlých kávových impérií. Současně se evropské obchodníky, především ty z Benátek a holandské východoindické společnosti, začal stále více zajímat záhadný černý nápoj oblíbený v islámských územích. Uvědomivši si potenciál zisku, začali dovážet kávu do evropských přístavů, počínaje Benátkami
a postupně se rozšiřovaly do Marseille, Londýna a dalších měst. Původně se prodávala jako léčivý tonikum, který měl vyléčit různé nemoci, ale káva si rychle získala popularitu a do 17. století začaly v Evropě vznikat kavárny, podobné těm v Osmanské říši. Tato zařízení, v Londýně nazývaná Penny Universities, peněžní univerzity, poskytovala prostor pro zajímavé diskuze mezi lidmi z různých oborů. Káva byla nejen stimulantem, ale také spojována s intelektuálními diskuzemi. Navzdory skepticismu úřadů, které považovaly kavárny za centra nespokojenosti, se pokusy je zakázat, například krále Karla II. V roce 1675, setkali s veřejným odporem a nakonec byly opuštěny. Současně Holanďané úspěšně pěstovali kávu na Jávě, čímž se z místní tradice stala globální komodita. To podnítilo globalizaci kávy, kdy různé kultury přidávaly své vlastní zvyky a inovace do tohoto nápoje. Do 18. stolet se káva proměnila v sociální hnutí, přičemž kavárny ve evropských městech sloužily jako centra intelektuálního výměny a kreativity. Tato místa přitahovala různorodé publikum spisovatelů, myslitelů a obchodníků, kteří si při šálcích kávy vyměňovali nápady. Jen v Londýně prosperovalo přes 500 kaváren, z nichž každá sloužila různým skupinám, například umělcům, vědcům nebo politikům. Významné osobnosti jako Isaac Newton a Edmund Halley navštěvovali tyto podniky, čímž přispívali k živé intelektuální atmosféře té doby. Naproti Westminsteru si členové parlamentu vychutnávali kávu předtím, než se pustili do intenzivních diskuzí. Na rozdíl od hostinců, které podávali pivo, káva stimulovala mysl a zlepšovala řeč. Tato doba byla charakterizována osvícenstvím, přičemž káva hrála jeho pohon. Ve Francii se kavárny proměnily v centra revoluce. S blížícím se vrcholem francouzské revoluce se kavárny hemžily vášnivými projevy a čtením brožur. Slavná kavárna Café Prokop v Paříži přivítala Voltaireho, Rousseaua a později Robespierra. Tato místa poskytovala platformu pro vyjadřování stížností, sdílení nových ideologií a posouvání politických změn vpřed. Šálek kávy v těch správných rukou měl větší moc než meč. I v amerických koloniích začala káva nahrazovat čaj, zvláště po událostech Boston Tea Party v roce 1773. Pití kávy se stalo jemným aktem vzdoru. Kontinentální kongres se scházel u kávy, vojáci ji vařili u táboráku a George Washington byl údajně oddaným pijanem kávy. Zatímco čaj symbolizoval britskou autoritu, káva se stala nápojem americké svobody. Čím se káva odlišovala jako revoluční síla. Nebyla to jen kofein, i když to hrálo významnou roli. Šlo o prostředí. Kavárny nevyžadovaly členství, tituly ani bohatství. Podporovali rozhovor. V prostředí ovládaném monarchiemi a přísnými třídními strukturami sloužily kavárny jako prostředek demokracie, šálek po šálku. Do konce 18. století se káva pevně zakořenila v kultuře a historii. Zapálila revoluce, inspirovala prohlášení a redefinovala způsob, jakým se lidé scházeli a přemýšleli. Nicméně, tato cesta byla teprve v polovině. S rostoucí popularitou kávy po celé Evropě vzrostla i touha po kontrole nad její výrobou. Dříve místní a uctívané hořké fazole se proměnily v globální komoditu, podobně jako cukr, čaj a bavlna, a zapojili se do neustálého boje o moc a vliv. Během 18. a 19. století se evropské říše nadšeně zapojovaly do zakládání kávových plantáží ve vzdálených územích, čímž přetvářely ekosystémy a společnosti, aby vyhověly rostoucí globální poptávce po tomto návykovém nápoji. Nizozemci vedli cestu tím, že úspěšně pěstovali kávu na Jávě v Indonésii již koncem 1600 let. Následně se káva rychle rozšířila po koloniálních územích, poháněná imperiálními ambicemi. Francouzi zavedli pěstování kávy v Karibiku, zejména na ostrově Sandang, dnes známém jako Haiti, zatímco Portugalci ji přivezli do Brazílie a Španělska do Střední Ameriky,
kdekoliv to umožnily vhodné klimatické podmínky. Tato rozlehlá budování kávového impéria byla podpořena tvrdými pracovními praktikami, často zahrnujícími zotročené nebo později otrocky pracující pracovníky, nucené pracovat v utlačovatelských podmínkách na sklizni zrn. Zatímco na rozkvetlých plantážích v Brazílii a na Karibiku se hromadilo velké bohatství, přišlo to na úkor obrovského lidského utrpení. Navzdory etickým obavám se Brazílie stala hlavním producentem kávy, která do poloviny 19. století dodávala přes polovinu světové kávy a tuto pozici si udržuje i dnes. Rozsáhlé kávové plantáže, známé jako fazendas, se staly symbolem jak bohatství, tak nerovnosti, udržované otroctvím až do jeho zrušení v roce 1888, což bylo nejpozději v Americe. V Africe evropské kolonizátory znovu zavedly komerční kávové plantáže v Etiopii, Keni a dalších regionech, čímž narušili tradiční způsoby života, protože místní farmáři byli nuceni přijmout ekonomiku založenou na vývozu kávy místo pěstování potravin. Pro obživu. Navzdory těmto temným aspektům se káva hluboce začlenila do kulturního dědictví těchto oblastí. V Etiopii zůstala tradiční kávová ceremonie důležitým prvkem pohostinnosti, zatímco v Latinské Americe sloužila jako klíčová ekonomická a duchovní záchranná linie. Do konce 19. století přesáhla káva svůj status pouhé komodity. Oblíbený nápoj byl víc než jen nápoj. Byl to globální impérium s složitou historií, která spojovala různé kultury a kontinenty. Ačkoliv poukazovala na společenské nespravedlnosti, kávová zrna si úspěšně našla cestu po celém světě. Blížil se přelom 19. a 20. století a káva procházela další proměnou, když se z koloniálního luxusu stala nezbytnou součást moderního života díky faktorům, jako jsou urbanizace, industrializace a technologický pokrok. Tato evoluce změnila nejen způsob, jakým lidé konzumovali kávu, ale také její význam pro ně, zvláště když se stala hlavním zdrojem energie pro městské pracovníky v továrnách, kancelářích a veřejných prostorech. Inovace espresso stroje v roce 1901 od Luigiho Bezzery revolucionalizovala přípravu kávy, protože umožnila rychlé extrahování koncentrované kávy za použití pod tlakem vody. Tím vzniklo espresso, tmavé a povzbudivé shot, které předefinovalo zážitek z pití kávy. Původem z Milána a Říma byla kultura espressa charakterizována svou efektivitou a přímostí, na rozdíl od pohodlného tempa tradičních kaváren. Ve Spojených státech se káva stala nedílnou součástí každodenního života díky pokrokům, jako byly vakuově balené kávové plechovky zavedené společností Hills Brothers v roce 1900. Stala se základním prvkem během válečných dob, kdy vojákům poskytovala instantní kávové dávky, jež jim nabízely pocit útěchy uprostřed zmatku. Střed 20. století také svědčil o vzniku restaurací typu diner a perkolátorů, protože kávová kultura pokračovala v růstu a rozmanitosti. Káva se stala životně důležitou potřebou pro mnohé, ztrácela svůj původní charakter a chuť, když převážela pohodlnost, dominovala instantní káva. Nicméně, tichá revoluce se začala rodit, aby znovu objevila pravé jádro kávy, a to krok za krokem, pečlivým přeléváním. Do konce 20. století se káva stala všudy přítomnou součástí každodenního života, ale objevilo se jemné povstání, jehož cílem bylo povýšit kávu na řemeslo, nikoli jen na obyčejnou komoditu. Toto hnutí označilo třetí vlnu kávy, charakterizovanou hlubokým respektem k původu produktu, pěstování a složitým chutím, podobně jako u vína. Objevilo se ve městech jako Portland, Oslo, Melbourne a Tokio a přineslo nové koncepty, například světlé pražení, kávové zrna z jednoho původu a inovativní metody přípravy, čímž proměnilo kávu v umění, které přijali malí pražírny, nezávislé kavárny a zvídaví nadšenci. Baristé se proměnili v zručné řemeslníky, kteří povzbuzovali zákazníky, aby si vychutnávali a komunikovali se svým kafem. Došlo ke změně, kdy se kladl větší důraz na víc než jen obsah kofeinu v nápoji.
Důraz byl kladen na celkový zážitek, etické zdroje a vzdělávání. Transparentnost a udržitelnost se staly ústředními prvky tohoto hnutí, protože pražírny začaly budovat přímé vztahy s farmáři, aby se vyhnuli vykořisťovatelským prostředníkům. Obal kávy nyní obsahoval podrobné informace o nadmořské výšce pěstování, technikách zpracování a profilech chutí, čímž se z ní nestala jen marketingová strategie, ale vědomá změna vnímání. Tato doba přinesla novou úroveň personalizace kávy, kdy každý šálek měl svůj příběh, místo a spojení s původem. Navzdory výhodám se objevily i výzvy, například zvýšené ceny a měnící se chuťové preference, které se střetávaly s tradičním očekáváním, že káva má být tmavá a silná. Někteří vnímali tento trend jako elitářský, zatímco jiní ho uvítali jako nezbytnou změnu. Přesto zůstával jádrový koncept působivý a zdůrazňoval, že káva je směsicí kultury, zemědělství, chemie a umění v jednom šálku. Globální diskurs se posunul od pouhé přípravy kávy k jejímu emocionálnímu dopadu na jednotlivce. Od cesty od zrnka k nápoji se konzumace kávy stala osobní zkušeností, díky níž každý šálek působí živějším a vitálnější dojmem. V průběhu historie přesáhla káva pouhé pití a sloužila jako katalyzátor pro nápady, kreativitu a rebélii. Napříč různými epochami a místy byla středem společenských hnutí, revolucí a uměleckých snah. Na rozdíl od vína nebo čaje káva stále podněcovala mysl lidí hledajících inspiraci, ať už v intelektuálních salonech Paříže během osvícenství, v kouřových kavárnách Vídně nebo při setkáních tvořivých myslí u šálku nápoje. Diskuze o pravdě, kráse a chaosu světa přitahovaly do kaváren mnoho ikonických osobností pro inspiraci a pozorování. V Londýně navštěvovali Charles Dickens a další viktoriánští autoři tyto podniky, které sloužily jako živé společenské scény, nikoli jako tiché útočiště. Tato tradice přetrvala po staletí a našla své místo v New Yorku 20. století, kde káva poháněla tvůrčí energii beatnické generace, včetně Jacka Kerouaka a Allena Ginsberga, kteří nacházeli útěchu v kavárnách, jež se zdály nikdy neusnout. Než se Seattle stalo synonymem pro Starbucks, byly nezávislé kavárny místem setkávání grungeových hudebníků a začínajících básníků hledajících autentičnost a syrové zážitky. Káva nebyla jenom doplňkem kreativity, zvýrazňovala ji. Jemné povzbuzení zlepšovalo myšlení, povznášelo ducha a prodlužovalo rozhovory až do noci, přičemž nabízelo jasnou myslovou euforii, která podporovala pocit bdělosti na fyzické, duchovní i duševní úrovni. Navíc byly kavárny historicky centry revoluce a změn, sloužily jako neoficiální místa setkání hnutí po celém světě. Ať už šlo o francouzské povstalce v 18. století, nebo o antikolonialistické aktivisty v Africe a Latinské Americe během 20. století, kavárny často tvořily kulisu pro diskuze a strategie. Významné osobnosti, jako například Fidel Castro na Kubě nebo odbojáři v Alžírsku, nacházeli útěchu v solidaritě, kterou jim poskytla šálka silné kávy předtím, než se pustili do monumentálních činů. Dnes kavárny nadále slouží jako útočiště pro kreativitu, přitahují spisovatele, hudebníky a umělce, kteří hledají prostor pro nerušený čas a jemnou inspiraci. Tyto podniky nabízejí únik od vnějšího světa, umožňují myslím volně bloudit, poháněny skromnou kávovou zrnkem. Po celou historii tiše kladla káva stejnou hlubokou otázku, co kdyby? A inspirovala nespočet jednotlivců k objevování inovativních nápadů a možností. Uprostřed pohodlí při popíjení latte a studených nápojů je důležité pamatovat na transformační roli, kterou káva hrála a stále hraje při formování kultur a posouvání hranic. Milovaný fazol s bohatou historií a celosvětovou popularitou v současnosti čelí nejisté budoucnosti kvůli změnám klimatu, ekonomickým nerovnostem a nadměrné spotřebě. Navzdory těmto výzvám se káva, podobně jako odolná rostlina, ze které pochází, přizpůsobuje a vyvíjí, aby překonala tyto překážky.
Významná environmentální hrozba spočívá v citlivosti kávy Arabica, která tvoří většinu globální produkce kávy, na teplotní a nadmořské výškové změny. Dopad stoupajících teplot a nepředvídatelného srážení již omezuje vhodné oblasti pro pěstování. Měnící se klima vedlo k rozvoji nemocí, jako je kávová listová rzi a škůdců, například kávového borového brouka, což způsobuje značné škody na kávových farmách v regionech jako Střední Amerika a Východní Afrika. Aby se těmto výzvám čelilo, vědci a farmáři spolupracují na vývoji odolnějších odrůd kávy prostřednictvím metod jako hybridní rostliny, stínové pěstování a udržitelné zemědělské techniky, které mají zajistit jak výnos, tak kvalitu. Přes tyto snahy je však čas a apatie na vážkách. Ekonomicky, navzdory celosvětové popularitě, se mnozí farmáři s kávou potýkají s chudobou, protože kolísání cen na globálním trhu často vede k nedostatečnému zaplacení za jejich úrodu. Proto roste poptávka po férovém obchodu, přímém obchodu a transparentním zdrojování, které mají tyto problémy řešit. Spotřebitelé, kteří jsou nyní lépe informovaní, se nezajímají jen o chuť své kávy, ale také o její původ a podmínky výroby. V oblasti technologií přicházejí pokroky, které přetvářejí budoucnost kávy od systémů pro domácí přípravu řízených aplikací až po přesné algoritmy pražení, které plynule spojují vědu a umění. Umělá inteligence je dokonce využívána k identifikaci chuťových profilů a doporučování technik přípravy. Uprostřed těchto inovací zůstává podstata kávy, budování spojení, poskytování útěchy a usnadňování konverzací nezměněná. Kulturně svědčíme o radostném spojení kávových tradic po celém světě, přičemž praktiky japonských metod pour-over ovlivňují baristy v Paříži a etiopské kávové ceremonie jsou jejich příklady. Západní kavárny zažívají oživení tradičních praktik. Nairobi přijímá trend studeného extraktu z New Yorku. Svět kávy se zmenšuje, ale jeho rozmanitost kvete. Co nás čeká v budoucnosti kávy? Možná její pravá budoucnost spočívá v uctívání jejich kořenů, respektování práce, která do její výroby vkládá, vážení si zvyků, které ji podporují, a v důležitých konverzacích, které při každé šálku vyvolává. Po pádu Říma se Evropa rozdělila na bojující říše a zranitelné území. Předchozí hierarchie zmizela a ustoupila novému, tvrdému a nestabilnímu světu poznamenanému násilím. Aby se v této rozbité společnosti orientovali, obrátili se vládci na jiný druh bojovníků – rytíře. Zpočátku rytíři nebyli ušlechtilými, čestnými postavami, jak si je dnes představujeme. Sloužili jako najatí svalovci, jezdci na koních, ozbrojení řetězovým plátem, motivovaní ziskem a přežitím, nikoliv ctí. Tyto rané rytíře vychovala nutnost, využívajíc účinnosti boje na koni s příchodem třmene ze východu a feudálního systému, který jim poskytoval půdu výměnou za věrnost a vojenskou službu. Pánové přidělovali půdu jednotlivcům výměnou za jejich ozbrojenou loajalitu. Obrněná jízda se rychle stala základem středověkého boje, neboť rytíři dominovali bojištím svou rychlostí a silou, čímž pozvedli svůj status ve společnosti. Jejich moc však měla i důsledky, neboť někteří rytíři se proměnili v bezprávné válečníky, kteří zneužívali a terorizovali místní komunity pro osobní zisk. Jejich neskrotná agresivita vzbudila obavy mezi světskými vůdci i církví, což vedlo k nutnosti regulovat rytíře nejen právními předpisy, ale i etickými kodexy. Tak postupně vznikl pojem rytířství, a to nejen jako formalita nebo předvádění. Církev usilovala o proměnu divokých válečnických elit tím, že propagovala novou narrativu, která představovala rytíře jako ochránce víry a obhájce bezbraných během křížových výprav na konci 11. století. Tyto posvátní bojovníci byli zobrazováni z kříži na hrudi, požehnáni před bitvou a vnímali své mise jako božský úkol. Pojem rytířství se vyvíjel od pouhých vojáků na koni k symbolům spojeným s ideály, jako je síla vyvážená zdrženlivostí, milosrdenství namísto pomsty a moc řízená ctností.
Kódex rytířství, který byl směsí válečnických zvyků, křesťanské etiky a dvorských hodnot, zdůrazňoval roli rytíře jako vzoru disciplíny, ctnosti a ochrany. Vyžadoval věrnost svému pánovi, spolubojovníkům a slibům. Čest, definovaná pevnou oddaností spravedlnosti i v osamělosti, odvaha zkombinovaná s rozvahou a statečnost tváří v tvář nebezpečí, charakterizovaly podstatu rytířství. Mít moudrost vyhýbat se zbytečné násilí, byl rytíř povinen zapojit se do boje pouze tehdy, když byla věc spravedlivá, a jako poslední možnost. Klíčem bylo spojení pokory se silou. Očekávalo se, že rytíř uzná svou pozici před Bohem, zdržuje se chvástání o vítězstvích nebo moci. Místo toho měl povzbuzovat ostatní, nikoliv je utlačovat. Ochrana zranitelných, zejména žen, dětí, starších a chudých, nebyla považována za laskavost, ale za povinnost. Účelem meče nebylo ovládat, ale chránit. Zdvořilost byla víc než jen dobré mravy. Zahrnovala zacházení s každým, i s protivníky, s respektem. Zajatého nepřítele bylo třeba ušetřit při kapitulaci. Porazený rytíř si zasloužil soucit, nikoli posměch. Tento přístup k válčení byl v té době revoluční a pomáhal odlišit rytíře od obyčejných vojáků. Následovala zbožnost. Víra rytíře neměla být pouhou formalitou. Očekávalo se, že bude žít jako služebník Boha, a to jak během bitev, tak v časech míru. Tento duchovní prvek rytířství dodával kodexu hloubku. Nebyl založen pouze na lidských zákonech, ale na božské odpovědnosti. Nicméně, navzdory ušlechtilým záměrům, kodex rytířství často zaostával za realitou. Mnoho rytířů nesplnilo očekávání, uchylovalo se k drancování vesnic, zaplétalo se do osobních sporů nebo usilovalo o moc na úkor etiky. Přesto kodex přetrvával jako morální vodítko, jako standard pro posouzení charakteru muže. Snažil se pochopit nejen zdatnost v boji, ale i důvod, za který bojoval. Získání rytířského titulu nebylo jednoduché. Cesta k rytířství byla náročný proces, který formoval nejen schopnosti válečníka, ale i jeho charakter. Začínala v dětství, nikoli na bojišti, ale v klidných útrobách ušlechtilého sídla, kde se chlapci učili sloužit, než mohli vést. Ve věku 7 let byl chlapec urozeného původu poslán pryč od rodiny. Stať se stránkou jako panoš byl jeho prvním krokem k rytířství. Život jako panoš zahrnoval přísnou disciplínu, která zahrnovala stolovací návyky, čtení a psaní, latinské modlitby a základní etiketu. Navzdory formalitám se stránky také věnovaly fyzickému tréninku, například jezdectví a základům šermu. Zejména se učili důležitosti poslušnosti, protože schopnost rytíře vydávat rozkazy závisela na jeho schopnosti je nejprve sám poslouchat. Jakmile se strán blížil svému ranému dospívání, přecházel do role panoše. Během tohoto období procházel přísným výcvikem jak v bojových dovednostech, tak v morálních hodnotách. Pod vedením zkušeného rytíře zdokonaloval své bojové techniky, včetně turnajů, šermu, lukostřelby a údržby zbroje a koní. Doprovázející svého rytíře do bitev měl panoš spíše roli služebníka než bojovníka, což zahrnovalo úkoly jako čištění zbraní, ošetřování zranění a internalizaci rytířského kodexu prostřednictvím praktických zkušeností. Uprostřed válečného napětí pozoroval dvojí povahu rytířství. Svědčil jak jeho nádheře, tak obětem. Rytířský výcvik však přesahoval válečné umění a vyžadoval, aby se panoši seznamovali s hudbou, poezií, dvorským chováním, veřejným vystupováním, psaním dopisů a konceptem dvorské lásky, rytířskou oddaností urozené dámy, která je často zobrazována jako idealizovaná a nedosažitelná. Tyto nauky nejenže formovaly panoše v zručného bojovníka, ale také rozvíjely jeho vlastnosti elegance a moudrosti. Po prokázání své odvahy v bitvách, neochvějné věrnosti nebo po letech oddaného služebnictví se panoš nakonec kvalifikoval na rytíře. Ceremonie rytířství byla slavnostní událostí, která zahrnovala symbolickou očistu, noc modliteb, zpověď hříchů a za úsvitu pokleknutí před svým pánem nebo králem, aby přijal odznak,
poklepání mečem na ramena. Těmito tichými gesty se přesunul od chlapce, který se učil kodex, k jeho naplnění, v podstatě rytířství, živé a ozbrojené. Cesta k tomu stát se rytířem zahrnovala mnohem víc než pouhou vojenskou zdatnost. Získání titulu rytíře bylo významným milníkem, charakterizovaným tradicí, symbolikou a hlubokým významem. V chaotickém světě plném násilí a nejistoty sloužila ceremonie rytířství jako jasné rozlišení mezi surovou silou a zásadní ctností. Označovala okamžik, kdy muž přebíral odpovědnost za účel, pro který drží meč. Cesta začínala rituálem očisty. Před rytířským slibem se panoš ponořil do ceremoniální koupele, která symbolizovala nejen fyzické očištění, ale i odložení minulých přestupků. Oblečený v bílou tuniku pro čistotu, červený plášť pro statečnost a černý plášť pro pokoru a ochotu obětovat se poté zúčastnil slavnostního bdění v kapli. Kleknuv před oltářem s mečem po boku, modlil se celou noc a hluboce přemýšlel. Za úsvitu přecházel ze služebného chlapce na muže s odhodláním. Formální obřad začal při východu slunce, kdy kněz udělil požehnání meči a hledal boží vedení pro jeho správné použití. Následně rytíře nebo panovníka, občas i příbuzného, provedli akoládou tím, že lehce poklepali na každý rameno plochou stranou čepele. Tímto gestem se panoš proměnil v rytíře, avšak slibované slovo mělo stejně velký význam jako tento akt. Rytíř slíbil bránit nevinné, zůstat věrný svému pánovi, hájit pravdu a chránit víru. Ačkoliv se konkrétní přísahy lišily podle regionů a období, podstata zůstávala stejná. Meč představoval závazek k vyšší věci. Po obřadu byly tradičně udělovány dary, například meč, kůň a další symboly úcty. Rytíři byli oceňováni například ostřihy nebo prsteny a konaly se slavnostní hostiny na jejich počest. Přestože byli šťastní, vždy si pamatovali tíhu svého závazku. Porušení jejich slibů nebylo jen ostudné, představovalo také duchovní nebezpečí. Rytířství nebylo udělováno pouze na základě bohatství nebo rodové linie, muselo být zasloužené. Jakmile bylo získáno, bylo to celoživotní závazek, podobný nošení neviditelné zbroje. Být rytířem znamenalo žít se mečem, ale také ovládat jeho použití. V chaotických bitvách, kde bylo běžné krveprolití, vyžadovala rytířská ctnost vzácnou vlastnost, sebekontrolu. Rytíři byli cvičeni bojovat zručně, ale očekávalo se od nich, že svou sílu vyváží spravedlivostí a projevují slitování místo pomsty. To byla náročná úloha na bojišti. Rytíři čelili nelítostným válkám, křížovým výpravám a konfliktům, kde každý okamžik hrál roli. Přesto však principy rytířství stále platily. Byli povinni nabídnout milost poraženému nepříteli a mohli si místo zabití zajmout šlechtického zajatce výměnou za jeho výkupné. Tato praxe nebyla jen o laskavosti. Byla to tradice, která uznávala hodnotu života rytíře i v dobách války. Navíc bylo rytířům zakázáno způsobovat zbytečné škody, zejména na civilistech, jako jsou ženy, děti, duchovenstvo a rolníci. Válka byla vnímána jako zkouška cti a síly mezi rovnocennými, nikoli jako záminka pro krutost. Ačkoliv došlo k případům zvěrstev a porušování slibů, ostuda takových činů přetrvávala. Rytíř, který ignoroval kodex, riskoval svou pověst a duchovní pohodu. Čestnost se vztahovala i na chování rytíře před a po bitvě. Očekávalo se, že se identifikuje, ukáže svůj erb a zdržel se útoků na civilisty. Překvapení a klam byly taktiky méně postavených, protože pravý rytíř věřil v otevřený boj, umožňující nepříteli spatřit blížící se smrt s důstojností. Turnaje představovaly upravenou verzi tohoto pojetí. Během těchto událostí rytíři neměli za cíl zabíjet, ale spíše předvést své dovednosti prostřednictvím joustů, duelů a ukázání klidu pod tlakem. Tyto výstavy ctívaly principy chavalicka, zdůrazňovaly soužití síly a ctnosti. Po vítězství se od rytíře očekávalo, že projeví grácii tím, že svého soupeře pomůže vstát, podá mu ruku nebo mu pomůže s ošetřením ran. Skutečná čest přesahovala bitevní pole a určovala charakter rytíře.
Válka nebyla vnímána jako pouhý sport pro rytíře, ale jako posvátná povinnost, která odhalovala jeho pravou povahu skrze jeho chování. Ačkoliv bitva hrála roli při formování rytíře, jeho identitu ovlivňovaly stejně tak vzdálené ideály, jako je hudba, poezie a zdokonalené umění dvorní lásky. Ve středověké kultuře nebyl skutečný rytíř pouze bojovníkem, ale také zdvořilým gentlemanem, věnujícím se cti a kráse, zejména ve společnosti šlechtičen. Původem z dvorů jižní Francie během 12. století se dvorní láska vyvinula jako kulturní hnutí inspirované troubadury, básníky a aristokratickou zdvořilostí, přeměňujíc romantickou touhu na rytířský závazek. Mělo se za to, že rytíř by měl vybrat dámu, často vdanou nebo společensky nedosažitelnou, a zavázat se jí bez snahy o vlastnictví nebo dobytí, ale spíše ukazovat věrnost, zdrženlivost a ušlechtilou vytrvalost. Tato láska byla z velké části nevykonaná, existovala jako idealizovaný, duchovní a symbolický výraz. Dáma sloužila jako můza rytíře, zatímco on, její věrný služebník, čerpal sílu z jejího obrazu tím, že si na ní připínal její přízeň, stuhu nebo odznak do boje. Oddanost dáma inspirovala písně, básně a hledání v rytířském světě, naplňujíc jeho činy ctí a touhou. Nicméně šlo o víc než pouhou romanci, protože rytířská láska představovala zdokonalenou soubor ctností, vyžadujících půvab, trpělivost, pokoru a výmluvnost. Sloužila jako připomínka, že pravá šlechta zahrnovala jemnost spolu se silou. Ženy hrály významnou roli, uplatňovaly vliv prostřednictvím svého postavení, inteligence a dodržování šiualických norem, vedly a formovaly pověsti v courtly světě. Ačkoliv ne všichni rytíři naplňovali ideál, přežívali příběhy o tragických střetech mezi láskou a povinností, například u Lancelota, Gwyn a Tristana. V šiualické etice symbolizovala dáma rytířovu duši, vzdálenou, avšak přesvědčivou podstatu, po níž toužil, ale kterou nikdy nemohl plně dosáhnout. Uprostřed důrazu na čest, zdrženlivost a oddanost v rytířství se jako základní pilíř objevila věrnost, která spojovala rytíře nejen s pány a dámami, ale i navzájem, pro vzájemné přežití, důvěru a solidaritu tváří v tvář měnícím se aliancím a válkám. Rytíři málo kdy stáli sami, tvořili pevná bratrstva, trénovali, krváceli a jezdili spolu v poutě, které přesáhly kamarádství a staly se nezbytné pro jejich společné přežití v náročném světě. Když vyrazili do boje, každý válečník chápal, že voják po jeho boku může být jedinou překážkou, která zabrání smrti. Věrnost svému pánovi byla jádrem chiolického konceptu. Přísaha rytíře svému pánovi ho zavazovala nejen k službě, ale také k ochotě obětovat se. Na oplátku se od pána očekávalo, že mu poskytne ochranu, půdu a úctu. Tento svazek, upevněný posvátnými přísahami a často dohlížený duchovními, byl považován za nezcizitelný. Jeho porušení nebylo jen nevěrností, ale považovalo se za zrádnost. Stejně důležité byly neformální vazby mezi samotnými rytíři. Přátelství vytvořená na bitevních polích a v turnajích se proměnila v trvalá spojenectví. Rytíř byl povinen podporovat své druhy, bránit jejich čest a pokud bylo třeba, pomstít jejich smrt. Pověst se nestavěla izolovaně, ale byla udržována vážením od svých vrstevníků. Rytířské řády, jako například templáři nebo špitálníci, tento bratrský svazek pozvedli na hlubší úroveň. Tyto náboženské vojenské komunity byly svázány přísnými sliby chudoby, čistoty a poslušnosti. Jejich věrnost byla především jeden druhému a Bohu. V rámci těchto řádů nebyly zásady rytířství pouze dodržovány, ale také vynucovány, podporovány a začleňovány do jejich způsobu života. Tento kodex vzájemného respektu se dokonce rozšiřoval i na protivníky. Nebylo neobvyklé, že rytíři na opačných stranách obdivovali odvahu jeden druhého nebo zacházeli s zajatými nepřáteli důstojně. Zasloužilý protivník mohl být stále považován za spolubojovníka, odděleného věrností, ale sjednoceného kodexem.
Nakonec nebyla čest rytíře určována pouze tím, jak dobře sloužil svému pánovi nebo milované paní. Skutečná čest se projevovala v jejich věrnosti bratrům, kdy vše, co zůstávalo uprostřed létajících šípů a padlých praporů, byla věrnost. Jak se středověké období přelomilo do 14. a 15. století, narazilo ideál rytířství na výzvy. Tvrdá nová realita měnících se bojišť a vyvíjejících se společností znamenala začátek mizení světa, spojeného s kodexem rytířství. Střelný prach se objevil jako významný narušitel, který učinil brnění neúčinným s vynálezem kanónů a palných zbraní. Jedna kulička z mušky měla schopnost proniknout plátovou ocelí, prorazit řady a porazit i toho nejzkušenějšího rytíře, čímž posunula válčení od slavnostních útoků jezdectva k vzdáleným palbám a nelítostným obléháním. Vzestup stálých armád a profesionálních vojáků dále snížil význam rytíře ve válčení, neboť králové se obrátili na vycvičenou pěchotu a žoldnéře na místo feudálních povoláren či šlechtických družin. Rytíř, kdysi symbol vojenské ctnosti, začal působit zastarale. Šlechtická třída Šijovalrych čelila politickým výzvám, když se centralizované monarchie ujaly moci od rozdrobeného feudálního systému, čímž se snížila osobní moc pánů a rytířů. Staré kodexy věrnosti již neodpovídaly požadavkům modernizujícího se státu. Morálně vzato, rytířství často nedokázalo dostatečně potlačit ambice, krutost nebo chamtivost, protože rytíři páchateli zvěrstev pod prapory, které tvrdili, že hájí ctnosti. Nicméně, rytířství přežilo v přeměněné podobě, stalo se součástí legend, které byly spečetěny baladami, romancemi a epickými básněmi od autorů jako Malalery a Krety a zachovávalo ducha artušovské statečnosti. Časem se vzpomínka na kodex začala vytrácet na bojišti. Ačkoliv byla zapomenuta ve fyzickém světě, zůstala živá v srdcích jednotlivců, nikoliv jako pravidlo boje ve válce, ale jako touha pocti nad nadvládou, po smyslu nad arogancí, po vlastnosti, která je ušlechtilejší než ocel. I když éra rytířů již dávno skončila, zásady rytířství nezmizely spolu s jejich brněním. Jejich jádrové hodnoty, jako čest, statečnost, věrnost a sebekontrola, nadále existují v principech, které zastáváme, v příbězích, které vyprávíme a v jemných způsobech, jak se snažíme žít s respektem. Původně jako kodex pro jezdce překročil staletími a formoval náš pohled na morálku a spravedlnost daleko za bojiště. Jeho podstata je patrná v literatuře, kde přetrvává obraz čestného rytíře. Od krále Artuše po Don Quixota až po současné superhrdiny tento archetyp zůstává. Osamělá postava, která brání to, co je spravedlivé, i když její okolí váhá. Galantní hrdina je ten, kdo bojuje nejen pro moc, ale pro druhé, ne pro slávu, ale pro význam. Tento koncept pronikl i do našeho jazyka. Stále mluvíme o tom, dělat to, co je správné, a chválíme činy odvahy u jednotlivců, kteří chrání slabé, brání pravdu a projevují poctivost i v těžkých chvílích. Rytířství se proměnilo z pouhého vojenského kodexu na morální vodítko. Jeho dopad rezonuje v vojenských zvyklostech, formálních praktikách a v tom, jak definujeme vedení a povinnost. I moderní etické standardy, ať už v profesích, sportu nebo správě věcí veřejných, často odrážejí středověký rytířský výzvu k moci, kterou je třeba nezneužívat. Přesto se rytířství vyvíjelo. Přestalo být výlučnou doménou privilegované skupiny ozbrojených mužů a stalo se přístupné všem. Jeho principy již nezávisí na původu nebo feudálních slibech, ale zaměřují se na charakter. Každý může být odvážný, každý může zvolit laskavost. Odmítnutí pomsty je vlastností, kterou má každý. Pravý charakter se ukáže, když poctivost vyžaduje oběť. V světě sužovaném špatností, násilím a nespravedlností zůstává podstata rytířství stále relevantní. Zdůrazňuje důležitost toho, že síla je vedena morálními hodnotami, moc je využívána k ochraně a důstojnost pramení z našeho zacházení s ostatními, zejména s bezbrannými.
Ačkoliv rytíři již nenosí vlajky ani neslibují přísahy v kaplích osvětlených svíčkami, jejich zásady přetrvávají nejen jako fyzická zbroj, ale jako štít pro duši. Jednáním čestně v neviditelných okamžicích udržujeme toto dědictví a neseme metaforický meč. Sklo se svou elegancí a průhledností vzniklo z chaosu jako výsledek ohně, písku a náhody. Příroda ho již dávno formovala, ještě předtím, než ho lidé pochopili. Blesk dopadající na pouštní písky nebo sopečné erupce tavením křemíku při extrémním teple vytvořili přírodní sklo. Příkladem je obsidián, lesklý ostrý materiál, jímž byly starověké civilizace obdivovány pro výrobu čepele, šípů a posvátných artefaktů. Vývoj skla však začal z lidské zvídavosti, když bylo objeveno kolem roku 2000 přetéhnené kalit na Mezopotámii nebo v starověkém Egyptě. Lidé zjistili, že když se písek smísí s určitými minerály a vystaví vysokým teplotám, nestuhne jen tak, ale při ochlazení se promění v unikátní barevnou látku. První umělé sklo nebylo průhledné, ale tlusté, živé a často neprůhledné. V odstínech jako hluboká kobaltová modř, zemité zelené a mléčně bílé. Původně používané k výrobě malých korálků, ozdobných přívěsků a miniaturních nádob, sklo bylo vnímáno spíše jako vzácný drahokam, než jako běžný materiál. Užitnost skla byla v dávných dobách vzácná, drahá a mystická. Teorie naznačují, že ho mohli objevit starověcí hrnčíři nebo kováři při experimentování s kombinací tepla a složek, například mícháním písku s rostlinným popelem nebo drceným vápencem. Další víra je, že sklo mohlo být náhodně vytvořeno v blízkosti pobřežních ohňů, kde intenzivní teplo hořícího plovoucího dřeva mohlo roztavit písek obsahující přírodní sodu. Bez ohledu na jeho původ byl objev skla průlomový, protože nabídl všestrannost tvarování, schopnost odrážet světlo a různé dekorativní možnosti, které okouzlily starověký svět. Na rozdíl od kamene nebo kovu se sklo jevilo jako pevné, ale tekuté, křehké, ale odolné. Tento objev znamenal nejen technický pokrok, ale také změnu v tom, jak lidé vnímali materiály, což předznamenalo posun v jejich vnímání. S postupným zdokonalováním technik výroby skla se sklo vyvinulo z náhodného vedlejšího produktu ohně na cílené umělecké dílo. Raní řemeslníci ve starověkém Egyptě a Mezopotámii převedli sklo z náhodného na záměrné dílo, používající metodu zvanou jádrové tvarování. Během tohoto procesu byl měkký hlinitý jádro ve tvaru láhve potažen horkým viskózním sklem a ozdoben barevnými skleněnými nitěmi, které byly kartáčovány, točeny nebo tvarovány do dekorativních vzorů, než bylo po ochlazení jádro vyhloubeno. Každý ručně vyrobený kus byl jedinečný, symbolizující pečlivé řemeslné umění a inovaci starověkých sklářů. Statusové symboly byly ve společnosti velmi vážené, přičemž barva byla nesmírně důležitá. Zruční řemeslníci již ovládali umění manipulace s barvami ve svých výtvorech pomocí přidávání minerálních přísad. Například kobaltový oxid se používal pro výrazné modré odstíny, měď pro zelené a červené odstíny a mangan pro dosažení fialových odstínů. Sklo mělo zářivou kvalitu podobnou leštěným drahokamům, někdy i konkurovalo kráse lapis lazuli nebo tyrkysu. Mělo velkou hodnotu jako šperky nosené králi a kněžími, považované za posvátné, symbolické a velmi ceněné. Bylo nalezeno mnoho skleněných artefaktů, jako jsou parfémové lahvičky, inkrustované amulety a mozaikové fragmenty, které kdysi zdobily nábytek nebo koruny pocházející z egyptských hrobek. V Mezopotámii byly nalezeny tabulky s konzistentními nápisy, které obsahovaly pokyny pro výrobu skla a představovaly některé z nejstarších známých receptů v lidské historii. Tyto nápisy nebyly pouhými záznamy, ale byly střeženy jako cenné obchodní tajemství. Féničané, proslulí starověcí obchodníci Středomoří, sehráli klíčovou roli v šíření těchto raných skleněných předmětů daleko do široka. Jejich lodě přepravovaly třpitivé korálky
a nádoby z levantských pecí na trhy v Řecku, na Krétě a v dalších regionech. Sklo bylo považováno za exotické a vysoce žádané, zůstávalo luxusním zbožím kvůli jednoduchým nástrojům a obtížným zdrojům tepla, což činilo jeho výrobu nákladnou a pracnou. Každý skleněný předmět byl výsledkem pečlivé řemeslné práce, křehký při přepravě a drahý na výrobu. Tato doba ještě nebyla charakterizována tím, že by sklo bylo dostupné všem, ale spíše bylo vyhrazeno pro bohy, elitu a vybranou menšinu. Přesto se během těchto raných období začal objevovat posun, když se sklo začalo rozvíjet nad rámec pouhé dekorace a postupně se proměňovat v formu uměleckého vyjádření a brzy se vyvinulo v něco hlubšího, nástroj schopný formovat svět. Přibližně v 1. století před naším letopočtem na východních územích Římské říše, pravděpodobně na území dnešní Sýrie nebo Libanonu, se objevila revoluční technika, která navždy změnila příběh skla, foukání skla. Do této inovace bylo tvarování skla převážně závislé na formách, tyčích nebo lití, což byly pomalé a pečlivé metody vhodné pro tvorbu exkluzivních uměleckých kusů. Pomocí foukání skla měl řemeslník možnost ponořit dutou kovovou trubku do roztaveného skla, vytáhnout zářivou hmotu a rozšířit ji podobně jako balónek. Otáčením a tvarováním během chladnutí mohl rychle vytvářet nádoby, které by jinak vyžadovaly dlouhé hodiny práce během několika minut. Tento průlom představoval významný pokrok v historii materiálů, nejen díky zrychlení výroby, ale také díky demokratizaci používání skla. Dříve bylo sklo omezeno pouze na královské a náboženské stavby, nyní se však stalo dostupným širšímu publiku díky zvýšené rychlosti výroby, dostupnosti a všestrannosti. Římská říše se svou rozsáhlou sítí silnic a rozkvétajícími městskými centry poskytovala ideální prostředí pro rozvoj této inovace. Dílny se objevovaly v regionech od Alexandrie po Galii, kde římská skláři vyráběli různé předměty, jako jsou poháry, lahve, misky a džbány, které byly na dosah rostoucí střední třídy. Ačkoliv bylo stále obtížné dosáhnout čirého skla, našli krásu na nedokonalostech, jako jsou bubliny, vlnky a vlny, které se staly nedílnou součástí estetiky. Odstiny průhledné zelené a jantarové barvy se staly populárními po celém impériu, spolu s odhodláním k experimentování a vynalézavosti. Někteří řemeslníci zdokonalovali techniky foukání do formy, přímo na povrch vkládali vzory a nápisy, zatímco jiní zkoumali řezání a rytí, aby vytvořili složité cameo a zdobené nádoby, jež mohly konkurovat jemnému keramickému umění. Možná nejprůlomovějším aspektem bylo vytvoření dutého, tenkého skla, které otevřelo cestu k postupné průhlednosti. Tento transformační posun nebyl pouze technický, ale i kulturní, neboť se sklo stalo nedílnou součástí každodenního římského života, plnilo různé funkce od uchovávání olejů a parfémů po servírování vína na hostinách. Už nebylo pouze předmětem obdivu, ale stalo se praktickým prvkem, který se bez problémů začlenil do struktury římské společnosti, proměnilo se z pouhého dechu do rozstaveného ohně v svět, kde putovalo z rukou do rukou a z domácností do domácností. Již nebylo uzavřeno v zamčených vitrínách. Éra skla skutečně přišla, což znamenalo posun vnímání. Pro umění foukání skla a rozmach římské říše se sklo vyvinulo za pouhou estetiku. Začalo měnit způsob, jakým lidé vnímali fyzický svět. Významný pokrok nebyl učiněn v barvě, ale v průhlednosti. Římským sklářům se podařilo zjistit, že začleněním oxidu manganu do výrobního procesu mohou odstranit zelený nádech způsobený železitými nečistotami v písku, což vedlo k téměř průhlednému sklu. Tento průlom umožnil lidem poprvé vidět skrze sklo, čímž se otevřela cesta k myšlence skleněných oken. V římských stavbách, jako jsou lázně a vily, byly skleněné tabule vloženy do kamenných otvorů, což umožnilo filtrované světlo a zároveň bránilo vniknutí živlů. Přestože tato raná okna byla matná a nerovná, znamenala revoluci v architektonickém designu. Konstrukce už nebyly omezeny pouze na přirozenou ventilaci a dřevěné krytiny.
Světlo mohlo nyní jemně pronikat dovnitř skrze sklo, čímž se stalo symbolem osvícení. Ačkoliv úplná průhlednost ještě nebyla dosažitelná, její symbolický význam byl obrovský. Sklo přesáhlo pouhé ozdobení nebo praktičnost a stalo se prostředkem pro přenos světla. V středověku se tato myšlenka rozvinula do hlubokých uměleckých a duchovních vyjádření. V rámci velkolepých evropských katedrál sloužila vitrážová okna jako brány k božskému. Vyrobena s pomocí kovových oxidů a zasazena do olova, tato okna zobrazovala svaté, příběhy a nebeské scény. Světlo procházející sklem se stalo posvátnou entitou, vrhající červené, modré a zlaté odstíny, které obklopovaly kamenné oltáře a průchody osvětlené svíčkami v nebeských tónech. Mimo to, že byla pouhým uměleckým dílem, tato okna fungovala jako vizuální kázání, vyprávějící příběhy pro negramotné a zachycující věčnost v barvách a řemeslné zručnosti. Gotická katedrála symbolizovala toto spojení umění a spirituality. Se svými vysokými věžemi a barevnými okny sloužila jako symbol víry i dovednosti, kde kámen směřoval vzhůru a sklo vítalo světlo. Mezitím pokračovaly pokroky ve vědě. Skleněná řemeslníci zdokonalovali své techniky tím, že vytvářeli plochější a lesklejší tabule. Každé vylepšení vedlo k jasnějším oknům, k vývoji čoček a přiblížilo sklo k významné proměně. Nejen jako překážka nebo plátno, ale jako nástroj k odhalení neviditelného. Období osvícenství se začínalo rýsovat, přičemž sklo sloužilo jako brána. Jak řemeslníci zdokonalovali své dovednosti ve výrobě skla, objevil se průlomový koncept, že sklo může nejen přenášet a odrážet světlo, ale také jej lámat. Tato zdánlivě jednoduchá, avšak nepostřehnutelná vlastnost vedla k vynálezu jednoho z nejvlivnějších nástrojů lidstva – čočky. V pozdním středověku začali italští řemeslníci experimentovat s zakřiveným sklem a objevili jeho schopnost zvětšovat text, ostřit rozmazané linie a zlepšovat zrak. Do 13. století byly první zvětšovací čočky, známé jako čtenářské kameny, používány mniši a učenci k podrobnějšímu studiu posvátných textů. Z těchto skromných počátků vznikly brýle, které znamenaly revoluci jak pro stárnoucí oči, tak pro zvídavé mysli. Náhle nebylo poznání ztraceno časem nebo selhávajícím zrakem. Moudrost nyní mohla být zachována, rozšiřována a sdílena. V klidných klášterech a v skriptorium osvětleném svíčkami hrálo sklo klíčovou roli při zachování gramotnosti. Avšak to bylo pouze začátkem. V rukou zvídavých jedinců se čočky vyvíjely v nástroje nejen k opravě zraku, ale také k odhalování nových poznatků. Do 16. století italští vědci vyvinuli rané dalekohledy používající vrstvené čočky k průzkumu vesmíru. Galileo Galilei svůj dalekohled, jednoduchou trubici vyrobenou z tvarovaného skla, odhalil měsíční hory, Jupiterovy měsíce a pravdy, které zpochybnily staletí stará přesvědčení. Současně docházelo k dalším pokrokům. Během určitého období v historii došlo k významnému posunu v použití skla. Holandský výrobci čoček, jako například Antony van Leeuwenhoek, vyvinuli mikroskopy, které odhalily skrytý svět plný života pod lidským okem. Materiály jako kapky vody, vlákna tkanin a lidská krev se při pozorování přes tyto malé čočky měnily v fascinující krajiny. Sklo, jako médium, přesáhlo fyzickou existenci a stalo se nástrojem, který rozšířil a proměnil lidské vnímání tím, že odhalil složité detaily těla a neviditelné fungování přírody. Tento transformační dopad byl obrovský. Posunul vědu kupředu a přetvořil obory jako biologie, astronomie a fyzika tím, že poskytl vizuální důkazy a jasnost k dlouhodobým teoriím a otázkám. Po staletí lidé spekulovali pohledem na hvězdy, ale nyní, skrze čočku skla, mohli získat nové poznatky. S každým pokrokem ve výrobě skla nejenže ovlivňoval fyzický svět, ale také revolucionalizoval lidské myšlení. Renesance přinesla také další pozoruhodnou inovaci v oblasti zrcadel. Před jejich zavedením byly odrazy převážně vidět ve vodě
leštěných kovech a často byly zahaleny mýty. Nicméně benátské řemeslníky 14. století tento obor revolucionalizovali tím, že vyvinuli průhledné skleněné tabule pokryté cínovým rtutovým amalgámem, čímž položili základy prvních moderních zrcadel. Ačkoliv byla tato zrcadla drahá a exkluzivní pro bohaté kvůli strážným technikám Benátek, nabízela lidem víc než jen odraz jejich vzhledu. Dívat se do těchto bezchybných zrcadel jim umožnilo nahlédnout do své identity, podporovalo sebeuvědomění, introspekci a nový způsob, jakým lidé vnímali svůj vlastní obraz. Umělci a řemeslníci, očarováni filozofy a básníky, zrcadlo symbolizovalo nejen marnivost, ale také pravdu, iluzi a duši. V oblasti malířství zrcadla revolucionalizovala techniku tím, že umožnila umělcům zvládnout práci s světlem a realističností, čímž otevřela novou éru portrétu. V literatuře sloužila zrcadla jako odraz vnitřních světů, tužeb, pochybností a neznáma, což významně ovlivnilo psychologii, neboť si lidé začali klást otázky o svém vnějším vzhledu. Podporovala péči o vzhled, módu a sebeprezentaci a učila lidi vnímat sebe sama jako odlišné bytosti s tváří, pohledem a přítomností. Duchovně měly zrcadla smysl tajemství, protože lidová víra je zobrazovala jako portály mezi světy, schopné uvěznit duše nebo odhalit skryté pravdy. Štěstí a pověry, jako víra v 7 let smůly z rozbitého zrcadla a představa, že zakryté zrcadlo chrání domovy zesnulých, se dále rozšířily. Do 17. století Francie a Německo prolomily monopol Benátek na výrobu zrcadel, čímž se rozšířila jejich dostupnost a sklo se stalo médiem nejen pro vidění, ale i pro sebepoznání. To znamenalo klíčový okamžik v historii, kdy lidé nejen viděli svět skrze sklo, ale také sebe sama, což podnítilo hlubokou introspekci o vědomí, identitě a jemném odrazu vlastní duše. Éra osvícenství v Evropě přinesla revoluce ve vědě, rozumu a estetice, což vedlo k novému využití skla v architektuře, transformujícímu vzhled a funkci budov tím, že umožnilo pronikání světla, vzduchu a vidění do prostorů dříve uzavřených kamennými zdmi a dřevěnými žaluzemi. Sklo se svou schopností vytvářet větší a jasnější tabule zavedlo transparentnost jak v doslovném, tak i v metaforickém smyslu a tím předefinovalo architektonické sny a interakce s okolním prostředím. Během 17. a 18. století začaly bohaté domácnosti používat široká skleněná okna, čímž proměnili vnitřní prostory na výstavní síně pro sluneční světlo. V Evropě známé jako oranžerie, skleníky se objevily jako symbol bohatství, kde se pěstovaly tropické rostliny v prosluněných místnostech postavených ze skla a litiny. Tyto prostory nebyly jen zahradami, byly experimentálními kombinacemi přírody a architektury. Do 19. století se sklo stalo významnou součástí během průmyslové revoluce. Inovace ve velkoprůmyslové výrobě plochého skla a železných rámů umožnily vznik odvážných průhledných struktur, které byly doposud nevídané. Jedním z významných příkladů byl krystalový palác, postavený v Londýně pro velkou výstavu v roce 1851. Tato impozantní zářící hala byla převážně vyrobena ze skla a oceli, čímž předvedla nejmodernější inženýrské řešení. Návštěvníci procházeli pod zakřivenými skleněnými stropy, okouzlení hrou prostoru a slunečního světla. Představovala futuristický bezbřehý svět. Sklo se rychle stalo synonymem pokroku, když železniční stanice, nákupní pasáže a výstavní centra přijali tento moderní architektonický jazyk. Přesahovalo pouhou dekoraci nebo vědecký materiál a nyní symbolizovalo modernost, transparentnost a propojení. Nejenže změnilo naše vnímání prostoru, ale také překlenulo mezeru mezi vnitřním a vnějším prostředím. Sklo nabízelo možnost pozorovat, aniž bychom byli pozorováni, rozmazávalo hranice a podporovalo jemnou rovnováhu mezi soukromím a otevřeností. Budovy tak nyní mohly zvát venkovní svět dovnitř nebo ho rámovat zevnitř, a to vše díky dříve vzácnému pokladu jednoduché skleněné tabule. V 20. století prošlo sklo další proměnou,
vyvíjelo se z pouhého estetického nebo architektonického prvku na prostředek pro přenos informací. S pokrokem v oblasti elektřiny, výpočetní techniky a komunikačních technologií vstoupilo sklo do nové éry. Od zdroje světla po nádobu poznání hrálo sklo klíčovou roli při napájení základních zařízení, která charakterizují současný život. Cesta začala s příchodem vakuových trubic, cylindrických skleněných nádob vyráběných na počátku 20. století k regulaci elektrických signálů v začínajících rádiích, televizorech a starších počítačích. Tyto křehké součástky byly silně závislé na sklu pro svou funkčnost, neboť poskytovaly bezpečné a čisté prostředí nezbytné pro pohyb elektronů, zesílení zvuku a přenos signálů. Následně se objevila katodová trubice jako těžké skleněné jádro prvních televizních a počítačových obrazovek, což představovalo průlomový přechod. Poprvé spatřit obrazy na skleněných displejích, oživlé před očima diváků, bylo fascinující a umožnilo jim dívat se na světy za hranicemi jejich bezprostředního okolí. Média skleněných obrazovek sloužila jako plátno pro přenos živých událostí a vizuálních fantazií prostřednictvím jemné vrstvy pokoveného skla. S rychlým rozvojem technologií se sklo vyvíjelo ruku v ruce, zvláště v oblasti optických vláken, kde dokonalé skleněné vlákna proměnila v vysokorychlostní kanály pro přenos dat prostřednictvím světelných signálů. Jedno skleněné vlákno, jemnější než lidský vlas, mohlo přenášet obrovské objemy informací od telefonní komunikace po datové proudy na internetu na velké vzdálenosti. To bylo kdysi považováno za křehký materiál, nyní však stojí jako základní kámen digitální éry. S příchodem dotykových obrazovek a chytrých telefonů se sklo stalo osobnější součástí, slouží jako navržená plocha, která je chemicky zesílená, odolná proti poškrábání a neuvěřitelně tenká, tvořící rozhraní, které držíme v rukou, s nímž interagujeme. Prsty, a do něhož se díváme dlouhé hodiny denně. Schopné reagovat na dotek, tlak a světlo, toto médium nejenže pozoruje, ale také komunikuje, vede a spojuje nás. Sklo již není vzácným zbožím, stalo se všudy přítomným, je běžné v satelitních čočkách, přenosných obrazovkách, podmořských datových kabelech a střešních solárních panelech. Překročilo hranice pouhého materiálu. Stalo se interaktivní platformou od svého taveného písku po jeho zářivý vliv v našich životech. V digitální revoluci se sklo stalo nezbytnou, avšak nenápadnou součástí. Přes svou křehkou a průhlednou povahu má sklo sílu podpírat obrovské množství informací. V průběhu historie se sklo, tradiční materiál, neustále vyvíjelo, aby se přizpůsobilo novým pokrokům. Vědci a inženýři nyní zkoumají inovativní způsoby využití skla, přeměňující ho na inteligentní materiál, který může aktivně měnit své vlastnosti. Například chytré sklo revolučně mění moderní stavby tím, že upravuje neprůhlednost podle vnějších podnětů. Tento technologický pokrok umožňuje oknům samostatně stínit, stěnám zobrazovat obrázky a fasádám osvětlují se daty. Sklo našlo své místo také v úsilí o udržitelnost s průhlednými solárními panely, které generují elektřinu a zároveň propouštějí přirozené světlo. Potenciál skla sahá do různých oblastí, od lékařských aplikací, jako je regenerace kostí pomocí bioglasu, po ochranu kosmických lodí ve vesmíru pomocí skleněných keramik. Navíc hraje sklo klíčovou roli v kvantovém výpočetnictví tím, že poskytuje nezbytné prostředí pro manipulaci s qubity. Umělci a designéři také zkoumají umělecké možnosti skla, využívají techniky jako 3D tisk a laserové sochařství k vytváření jedinečných výrazů křehkosti, průhlednosti, světla a tvaru. Navzdory svým futuristickým aplikacím přetrvává nadčasová podstata skla, symbolizující jak moderní inovaci, tak starověkou tradici. Spoléháme na sklo, aby zlepšilo náš zrak. Nadále oceňujeme jeho lesk, spoléháme na jeho existenci a obdivujeme jeho vývoj od prachu přes kapalinu až po krystal. Co nás čeká v budoucnosti skla? Možná se stane součástí našich oděvů, možná převezme kognitivní funkce,
Možná úplně zmizí, jemně ovlivňujíc svět, aniž by byl viditelný. Alternativně může setrvat ve své tradiční roli zlepšování naší jasnosti vidění, což nám umožní vnímat nejen vnější svět, ale i naše vnitřní já.